Ahoj, jsem Sára, přijela jsem k vám z Holíšova a je mi 14 let a narodila jsem se ve znamení blíženců. Asi bych na sebe práskla, že můj pokojík občas připomíná džungli. Proč bych měla být dívkou roku? Myslím si, že jsem milá, usměvavá a celkem někdy i spolehlivá. Jako volnou disciplínu vám předvedu orientální tanec. Co nejrychleji řekni, nejkulaťounikatější kulička sněhová. Nejkulaťoulinkatější kulička sněhová.